Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde si dnes budeme povídat o doktoru Faustovi, jeho smlouvě s ďáblem, o Faustovi skutečném i literárním. Takže tato epizoda není přímo o Goethovi Faustovi, protože ten byl jen jedním z desítek literárních zpracování téhle látky. A Faust jakožto fenomén zdaleka přesahuje význam, který mu dali Goethe, Marlowe nebo Thomas Mann, tedy autoři tří nejznámějších zpracování tohoto mýtu. A tedy je to typický mýtus, jak jsem právě řekl, i když moderní mýtus. A postava Fausta je archetypální, tedy vrací se neustále v různých obměnách. Je součástí kultury a není nijak uzavřená v čase ani prostoru. Protože doktor Faust může žít v Praze i v New Yorku a v pozdním středověku i v současnosti. A když říkám, že je to moderní mýtus, tak tím nemyslím ani současný, ani modernistický, ale moderní spíš v tom smyslu, že není odvozený z nějakého antického či biblického příběhu. Ačkoliv v něm najdeme prvky starozákonního Joba, jak si všimnul právě taky Goethe, ale k tomu se brzo vrátíme. A takových mýtů není hodně, které vznikly, dejme tomu, až ve středověku. A nejdřív si ale něco málo povíme o skutečném historickém Faustovi. On to byla reálná postava. A zkusím to vzít stručně, i když to nebude snadné to vzít stručně, protože o něm máme dochovaných překvapivě hodně zdrojů, celkem zábavných a navíc důvěryhodných, takže pocházejících od vzdělanců, kteří ho sami potkali, či mluvili s různými očitými svědky. A takže Johann Georg Faust žil mezi lety 1480 až 1541 a živil se jako potulný kouzelník, tedy obcházel města, předváděl alchymii, kouzla, léčitelství, nekromanci, pyromanci, věštectví. Pro zajímavost, první jméno Johann se začalo uvádět až nějakých 20 let po jeho smrti. On se představoval pouze jako Georg či Jörg. A taky jméno Faust bylo očividně jenom umělecký pseudonym, protože není německé, že je převzaté z latiny a znamená šťastný. Ale ve významu lucky, jo, nikoli v happy. A když vezmeme v úvahu, že se živil pod vody a dožil se 60 let, tak to očividně byl velký šťastlivec. Na rozdíl od té většiny literárních Faustů. A když říkám, že se živil pod vody, můžete asi namítnout, že třeba to léčitelství mohlo být relativně slušná činnost. Tamhle jste někomu udělali bylinkový čaj, že jo? Stejně tak alchymie. Ale pravda prostě je, že už za jeho života ho chápali vzdělanější lidi jako šarlatána. Zase nepodceňujte středověký klér. I oni tenkrát věděli, že s mrtvolami mluvit nejde, že kámen mudrců vám nevyrobí nějaký vandrák, ačkoliv sám sobě říká vznešeně Magister Georgius Sabellicus Faustus. Na první dochovaná rozsáhlá zpráva o jeho životě pochází z dopisu jistého Johannese Tritémia, což byl opat v klášteře a sám se teoreticky zabýval možnostmi magie. No, to je celkem známá postava i mimo ten faustovský diskurs. No a Tritémius píše roku 1507 o působení Fausta v bavorském městě Würzburg, kde zkrátka Faust ve stylu typického žáka druhého stupně základní školy vyprávěl všem kolem sebe, že je nejlepší na světě úplně ve všem. Mimo jiné tvrdil, že zná z paměti celé Platonovo a Aristotelovo dílo, že dokáže napodobit jakýkoliv zázrak, který provedl Kristus a spoustu dalších legrací. No a jelikož se v té době ve Würzburgu uvolnilo místo ředitele školy, tak koho jiného na něj dosadit než člověka, co zná z paměti Platona a Aristotela. A když se někdo na školním výletě začne topit v rybníku, tak si pro něj doběhne po vodě, že? No už po několika týdnech vyšlo najevo, že Faust sexuálně zneužíval své žáky a stěží stihl uprchnout z města. A další zprávu o jeho životě pak máme z roku 1513, kdy ho v jednom thüringenském herbergu, jestli pak vy mladí víte, co je to herberg, potkal filozof Mutianus Rufus. A jelikož Rufus byl sám velký znalec Platonova díla, tak na něj Faust neučinil úplně nejlepší dojem. V jednom dopise později ho Rufus označil za prach z prostého blbce. Ovšem s tím, že ostatní chudáci na té ubytovně mu ty jeho nesmysly žrali i s navijákem a věřili, že je to vážně kouzelník a filozof. No a mohl bych pokračovat s dalšími věrohodnými zprávami o Faustovi. V následujících letech ho zaznamenali v Maulbronu, Ingolštatu, Norimberku, dalších městech. A z většiny z nich ho vyhnali. A mimochodem, pokud se vyznáte v mapě Německa, tak vidíte, že vážně působil na hodně velkém prostoru. Že? Z Bavorska odešel do Thüringenu, z Erfurtu do Maulbronu, Bádenska-Württemberska, odtud zase zpátky do Bavorska, ale teďka už ne do Würzburgu, ale do Ingolštatu. A tohle je jenom můj odhad, ale podle mě provozoval to též, co Cimmermanova kočovná divadelní společnost.
tedy že se po každé štaci musel přesunout co nejdál, protože do okolních měst by se jistě brzy dostalo varování před ním. A když se pak po 10 letech vrátil, tak už se na něj zapomnělo. Každopádně, jak jsem říkal, informací o historickém Faustovi máme mnohem víc, než co jsem teďka zmínil. Ještě bych měl říct, že podle některých zdrojů mohlo být Faustu hodně. Nebo víc, když ne hodně. Ale opět, pokud jeden Faust umřel a jiný po něm převzal jméno a řemeslo, asi je to možné, ale ve výsledku už je to jedno a nemá cenu to dál rozpitvávat. Že? Zajímá nás Faust jako fenomén především. Ne nějaké detaily z jeho života. No, prostě ale co víme a co je důležité si zapamatovat, je to, že už za svého života byl Faust vyhlášený podvodník a šarlatán. A bylo by se na něj nejspíš zapomnělo, nebýt z toho, že nějakých 40 let po jeho smrti vyšla knížka Historia von D. Johann Fausten, sestavená tiskařem Johannem Špízem. A ta obsahovala sebrané příběhy o Faustovi. Něco byly anekdoty vyloženě, něco příběhy o jeho zázracích, některé texty měly dokonce charakter legendy. A tady poprvé se taky objevují zmínky o jeho spolčení s ďáblem, že zkrátka získal ty své neuvěřitelné znalosti touhle metodou. A opět všimněte si, jak krásně tyhle věci fungují. Fausta už za jeho života prohlédli jako podvodníka, vlastně všude, kam kde přišel. Přesto se z něj ale ani ne 40 let po smrti stala v podstatě mytologická postava. Každopádně Špízova knížka se rychle rozšířila v překladech po celé Evropě a hnedka v roce 1590, připomínám 50 let po Faustově smrti, vzniklo první ze tří klasických zpracování této látky. Marlowova tragédie Doktor Faustus. A ta sice v Česku asi není úplně známá, vlastně Marlowa příšerným způsobem zastínil Shakespeare, že jo? Ale ve své době to byl naprostý trhák. Pokud jste viděli film Zamilovaný Shakespeare, tak v něm je ta scéna, jak Shakespeare pořádá konkurs na roli Romea a všichni herci, kteří se o to místo přijdou ucházet, tak vždycky citují monology z Marlowova Fausta. Až nakonec přijde Gwyneth Paltrow a odcituje scénu z nějaké Shakespeareovy hry, takže on tu roli dá egoisticky jí. Každopádně Marlowův Doktor Faust v podstatě ustálil alespoň osnovu faustovské látky tak, jak ji myslím máme zažitou dneska. V podstatě bych řekl, že ta verze živá v kulturní paměti je bližší Marlowovi než Goethovi. Už protože Goethova Fausta nakonec že ani neodnese čert. A jen tak pro zajímavost, samotná Marlowova hra získala vlastně částečně mytologický statut. Především díky jednomu puritánovi, Williamu Prynovi, což byl odpůrce divadla a v jedné své antidivadelní filipice tvrdil, že při jedné produkci Fausta se na pódiu zjevili skuteční ďáblové a několik diváků v následku toho zešílelo. Jo, opět těžko říct, jestli měli herci tak dobré masky, že to některým divákům skutečně způsobilo nějaké trauma, jak se to může stát, že jo, dětem při Mikulášovi, anebo jestli si to Prin prostě celé jenom vymyslel, aby mohl ukázat, že divadlo je velký špatný a patří ho zakázat. To už je dneska jedno. A pokusím se v několika větách teda shrnout děj téhle tragédie, abyste si mohli udělat obrázek o tom, jak moc blízká je tato hra vaší představě o faustovském narrativu. Předpokládám, že jste ji neviděli, nečetli. Protože opět, jo, je to mýtus, takže každý máme zažitou jinou podobu Fausta. Viděli jsme jiné adaptace, divadelní nebo televizní. A z časového důvodu musím dnes nechat stranou jiné zajímavé aspekty téhle Marlowovy hry. Očividný odpor vůči inkvizici a obecně papežovi či katolické církvi, který symbolizuje třeba postava Bruna, inspirovaná očividně Jordanem Brunem. Ale, no dobře, kde je té tragédie? Času málo. Tragédie s komickými prvky. Takže pan Faustus získá doktorát na německé univerzitě a nevyhodí ji z něj, protože obtěžoval své studenty. A je to očividně člověk hladový po znalostech, hned na úvod je přirovnaný k mytickému Ikarovi, což nám jakožto zkušeným čtenářům může napovědět, jak to s ním nakonec dopadne. Kdy touha po ještě větším a větším vědění nakonec způsobí jeho pád. Ovšem společně s jeho pýchou. No, stejně jako v případě Ikara, který se tak dlouho blížil slunce, až mu slunce zničilo křídla a on spadnul na zem a zabil se. Mimochodem všimněte si té další krásné ironie dějin, tedy že mytický Faust je podávaný jako extrémně vzdělaný člověk. Až příliš vzdělaný člověk. Zatímco skutečný Faust to o sobě pouze tvrdil a když jednou potkal skutečného platonika, Mutiana Rufuse, tak ten ho označil za podvodníka a blázna. Každopádně Marlowův Faust, na rozdíl od skutečného, skutečně mistrovsky ovládá logiku, medicínu, teologii i právo,
4 základní obory, že jo? A všemi těmi obory ale pohrdá a chápe je z různých důvodů jako neužitečné. A tak se rozhodne ovládnout taky magii. No a jako každý správný magič se nakonec rozhodne nakreslit na zem kouzelný kruh, pentagramy tehdy možná ještě tak nefrčely, a vyvolá ďábla, respektive ďáblova služebníka, Mefistotela. Jo? A opět u téhle scény bych se hrozně rád zdržel, protože Mefistoteles Faustovi mimo jiné vysvětlí, že peklo není nějaké skutečné místo, tím spíše ne místo pod zemí, kde čerti píchají hříšníky do zadku vidlemi, ale že je to spíš stav mysli. No, tuhle informaci si zapamatujte, hry se k ní vrátí o staletí později Thomas Mann. Ale prostě chci se vejít do půl hodiny, takže pokračujeme s dějem. No a Faust prostřednictvím Mefistotela uzavře smlouvu s ďáblem, na základě kterému bude Mefistoteles 24 let sloužit na zemi, ale potom přijde o duši a zbytek věčnosti bude muset strávit v pekle. Cokoliv to je peklo. No a aby těch archetypálních motivů nebylo málo, tak tu smlouvu Faust samozřejmě podepíše vlastní krví. Seřízne se do ruky. A ještě předtím se mu ta ruka ale zázračně zahojí a objeví se na ní nápis Uteč, člověče. Ale Faust toho varování nedbá a smlouvu podepíše. No a zpočátku chce Faust skutečně využít služby ďábla k tomu, aby se zlepšil ve vědě. Ptá se ho na odborné otázky, ale hned takhle na začátek je vidět, že ta smlouva úplně nefunguje. Dobře, Mefistoteles mu na žádnou otázku pořádně neodpoví a používá jen takový slovní salát, který ve výsledku nedává smysl. No a když mu nakonec z očividných důvodů odmítne odpovědět na otázku, kdo stvořil svět, chce si to Faust rozmyslet, má už druhou možnost ze smlouvy vycouvat, ale stejně jako poprvé prostě uvěří tomu, že už pro něj není cesta zpět. Že když se jednou upíšete čertu, žádné pokání už vás nemůže zachránit. A k tomu dojde navzdory tomu, že tam je anděl, který ho přesvědčuje, že to není problém, že prostě když se bude pokat, tak se může zachránit. No, nepoká. A poté se vrátí Lucifer s Belzebubem a Mefistotelem a Faust už se ani nesnaží využít je k získání znalostí, což byl původní plán, ale v podstatě plýtvá čas různými vtípky nebo krátkodobými požitky bez jakéhokoliv efektu. A tak uplyne 24 let jako voda a Faust si uvědomí, že nejenže zatratil svou duši, ale navíc úplně zbytečně, že nic nezískal. A v tuhle chvíli na potřetí teprve začne litovat a pokat se, nicméně už je pozdě. A Mefistoteles ho zabije a odnese do pekla. Mohli bychom spekulovat o tom, že je trošku zvláštní, že Marlowe nepoužil, že to pravidlo kouzelných vlastností čísla 3, protože Faust dostal možnost pokat se dvakrát a když ji na potřetí využil, už mu to bylo k ničemu. Ale zase chápu, že by to bylo trošku kontraproduktivní pro ten příběh, že by využil celých 24 let těch ďáblových služeb a přesto by se nakonec zachránil. Takže to je ve stručnosti Marlowova varianta Fausta. Zajímavé je, že po jeho smrti se hra rozšířila zpátky do Německa, kde ji ale kočovníci neustále předělávali. Ve výsledku z ní udělali komedii a z Fausta ryze komickou postavu. Figura Fausta dokonce jeden čas byla populární i v německých cirkusech. A různé varianty toho příběhu se objevovaly po celé Evropě. Mimo jiné ve formě pantomimy, dramatu, hudebních děl. A další důležitý vývoj faustovského mýtu přišel v polovině 18. století. Tuším 1755, kdy německý filozof, dramatik a teoretik umění Gotthold Lessing zveřejnil v jednom literárním oběžníku, Literaturbrief, ukázku ze svého připravovaného dramatu, o kom jinam než o Faustovi. A z té ukázky bylo zřejmé, že Lessingův Faust už má být renesanční vzdělanec, kterého žene jenom touha po znalostech, nikoliv pícha nebo blasfemie, jak je tomu u Marlowa. A poprvé v dějinách máme Fausta, který není záporná postava. Dobře, u Špíze i Marlowa je prostě kladený velký důraz na náboženskou složku jeho příběhu. Je to na prvním místě heretik a až na druhém místě vzdělanec. Ostatně u Marlowa to je zvýrazněné tím, že věda ho prakticky okamžitě přestane zajímat. A celých 24 let Mefistotelových služeb stráví tím, že straší papeže, předvádí králům kouzelné triky, nechá si jako milenku vyčarovat Helenu Trojskou. Když už tak už, že jo, nejkrásnější žena. Každopádně Lessing své drama nedokončil. Ale alespoň oživil to téma mezi ostatními německými básníky. Literaturbrief tenkrát četli všichni. A krátce po zveřejnění jeho ukázky začaly růst faustovské texty jak houby po kyselém dešti. A nemá smysl vyjmenovávat zapomenuté texty zapomenutých autorů.
To si můžete prostě přečíst na Wikipedii, pokud vás to zajímá. Ale celá tato změna faustovského paradigmatu, započatá Lessingem, vedla k zdaleka nejproslulejší umělecké adaptaci mýtu, když v roku 1808 vyšel první díl Fausta od Johanna Wolfganga Goethe. A pokud jste tu knihu někdy drželi v ruce, tak jste jednak dost silní, pokud vám nespadla na zem, a jednak vám musí být jasné, že nemám prostor na to přeříkávat její ději, takže spíš vyberu jenom ty důležité motivy. Hlavně ty, které jsou ve faustovském mýtu novátorské a odlišují Goethova Fausta od jeho starších variací. Opět především od Marlowa. No a v první řadě je klíčový prolog té hry. Takzvaná nebeská scéna, prolog v nebi se tomu někdy říká. A ten celou tu hru rámcuje, těžce metafyzicky. Protože, jak jsem zmiňoval na začátku, po vzoru starozákonního Joba sledujeme sásku mezi satanem a Bohem. Kvůli tomu mimochodem vzniká celá tato epizoda potítka. Protože mě z rozhlasu požádali, abych jim do nějakého pořadu na Vltavě natočil krátký monolog o tom, jak se liší nebeská scéna z Fausta a z Joba. Až to vyjde, hodím odkaz na Facebook. Každopádně ten prolog je důležitý proto, že v souladu s Jobem víme, že celý příběh musí dobře dopadnout. Jo? On to Bůh dokonce Mefistotelovi explicitně vysvětlí, že zkrátka sásku s ním nemůže vyhrát. Jo? Ale ze začátku Fausta, kromě téhle scény, se zdá, že Goethe bude víceméně kopírovat Marlowa. Jo? Fausta vidíme v první scéně jako učence zklamaného možnostmi vědy, který si chce pomáhat magii, aby se někam posunul v tom svém výzkumu. Dokonce jeho pomocník se jmenuje Wagner, stejně jako u Marlowa. Novinka je ale to, že na procházce se Faust potká s malým pudlem, černým, kterého odnese zpátky do své studovny, aby zjistil, co je jádro pudla. To jen pokud jste nevěděli, kde se to slovní spojení vzalo. Když se pak pudl promění v Mefistotela, tak Faust prohlásí Das also war des Pudels Kern. Tohle tedy bylo jádro pudla. Odtud pochází trčení. A od tohle momentu už tady sledujeme, jak se Faust upíše ďáblovi krví, oni se taky vsadí takhle, cestují společně do čarodějnického světa, do kuchyně. Faust se setkává s krásnou Markétou, která se do něj po krátkých a celkem vtipných námluvách zamiluje, když Faust potom omylem zabije celou její rodinu. Markéta otěhotní, zatímco jsou Faust s Mefistotelem na párty, na Valpružině noci, že znáte z německé mytologie, tak Markéta dítě zabije a čeká ve vězení na popravu. A dostane možnost utéct s Faustem, ale protože v Mefistotelovi konečně pozná ďábla, tak jejich pomoc odmítne a místo toho se odvolává k Bohu, který ji skutečně zachrání. I když nevíme přesně, jestli ji vysvobodí z vězení, nebo ji prostě vezme k sobě. Slyšíme pouze hlas z hůry, který říká, že Markéta je zachráněna. A tím končí první díl Fausta. A Goethe tedy zcela zásadně změnil jeho pojetí. Jednak doplnil některé složky příběhu, které dál přežívají v kulturní paměti. Ať je to pudl, postava Markéty, Valpružina noc, změna smlouvy s ďáblem na sásku s ďáblem, či jednoduše jenom ten prostý fakt, že první díl Fausta se točí především kolem milostného příběhu. Nic z toho starší verze Fausta neobsahovaly. Marlowova epizoda s Helenou Trojskou to nebyl milostný příběh, to byl příběh o chtíči, že? A mohli bychom samozřejmě mluvit i o literárních aspektech Goethova Fausta, protože je to bez nějakých velkých debat jedno z nejvýznamnějších děl německé i evropské klasické literatury. Má v německé kultuře stejné místo jako Shakespeare v Anglii a Mácha v Čechách. Povinnou četbou se stal už krátce po svém vydání. A stejně jako my máme do paměti, ať chceme nebo nechceme, vypálené verše Byl pozdní večer, první máj, večerní máj, byl lásky čas, tak všichni Němci či studenti němčiny nikdy nezapomenou Dazu hast du eine lange Frist, nein, nein, der Teufel ist ein Egoist. Tohle se taky němčátka učí z paměti už na základní škole. No a důvodů pro slávu téhle hry je spousta. Především nemožnost nějaké jednoduché interpretace. Ale zkrátka společné pro všechny důležité texty, že nabízejí velké množství čtení a vnitřních kontradikcí. A kromě toho hra obsahuje spoustu zajímavých filozofických či teologických motivů. Osobně mám na ní snad nejvíc rád tu dynamiku, která existuje mezi Faustem a Mefistotelem. Jo, taková ta dynamika dvou policajtů z nějaké současné komedie pomalu. Protože zatímco ve Faustovi od Marlowa je Faust ďáblovi zcela podřazený, u Goethe spolu oba protagonisté neustále hrají takový myšlenkový i retorický ping-pong. Strašně zajímavá je otázka pozice Mefista ve vztahu k Bohu. Protože se zkrátka zdá, že on sám si je vědomý toho, že ho Bůh v podstatě využívá k vykonávání svých záměrů. Protože při prvním setkání s Faustem Mefisto říká,
té síly díl jsem já, jež chtí vždy páchat zlo, vždy dobro vykoná. A mimochodem i na tuhle scénu existuje řada interpretací. Protože někdo to chápe jako já, že zkrátka Mefistotelova tragédie spočívá v tom, že ta jeho titánská snaha o vzpouru vůči Bohu je předem odsouzená k nezdaru. Že on sám ví, že jeho snaha je marná. Ale někteří literární historici argumentují, že tohle nedává smysl, tohle čtení. Aby si Bůh ochočil vlastního čerta a jeho prostřednictvím konal dobro. A že Mefisto, tou silou, jejíž je součástí, myslí třeba osud, nebo náhodu, nebo cokoliv podobného. A tohle většinou dokládají ti interpreti tím, že Faust má celkem očividné antiklerikální a dokonce i protináboženské tendence. Že nedává smysl vykládat ho skrze dobrotu boží. Ale zkrátka, jak říkám, tato epizoda nemá být rozbor Goethova Fausta. Jen se snažím vás navnadit na to, že je to fakt dobrá četba a taky interpretační výzva. Podle germanisty Viktora Langeho se dokonce žádný jiný text v historii literatury nevzpírá interpretaci tak moc jako Goethův Faust. Nevím, jestli Lange četl Utažení šroubu, ale cokoliv. A to ani nemluvím o tom, že v roce 1832 vydal Goethe posmrtně druhou část Fausta, která už není ani tak divadelní hra, jako spíš esejistická, alegorická encyklopedie kultury, filozofie, humanismu, v podstatě i prožitku lidství. S tím pro nás ale vyvstává i ten problém, že Goethe z Fausta udělal něco, co zdaleka přesahuje původní mýtus. Tedy relativně jednoduchý příběh s ponaučením o tom, že pýcha předchází pád, že touha po vědění má mít své limity a že není úplně dobrý nápad upsat svou smlouvu ďáblu. Teda upsat svou duši ďáblu. Ať už skutečnému nebo metaforickému. Tohle staví Goethe na hlavu už tím, že v závěru druhé knihy zjistíme to, co jsme tušili už od prologu knihy první. Sice, že Bůh i Faust nakonec svoji sázku s Mefistotelem vyhráli. A zároveň, myslím, Lessing a Goethe zdůraznili jeden důležitý aspekt, odlišující pozdní středověk od romantické revoluce, a sice, že touha po vědění nemůže být nikdy chápaná jako hřích, což nám opět může říct něco obecnějšího o vývoji evropské kultury na přelomu středověku a novověku. A po vydání Goethova Fausta se z téhle látky stala v podstatě mainstream. Vycházely různé literární i divadelní variace, parodie, hudební díla. Pro zajímavost, první americký muzikál vůbec, Black Crook, už z roku 1866, je variací Fausta. Friedrich Georg Fischer vydal v roce 1862 třetí díl Fausta, dodělal za Goethe pokračování, i když to je spíš parodie. A na konci 19. století se pak v rámci nacionalistických hnutí ustálila představa Fausta jako typického Němce, člověka činu, hladového po poznání a po síle. Tenhle postoj prosazoval mimo jiné velký obdivovatel Goethův, Oskar Spengler. Neskutečně zajímavá i kontroverzní postava, která by taky zasloužila vlastní epizodu, i když asi spíš na Patreon. A už protože ho milují neonacisti, kvůli jeho předpovědím zániku západní civilizace. Přestože on sám teda považoval Hitlera a jeho rasismus za dětinský a hloupý. Každopádně pro Němce je Faust něco podobného, jako je pro nás Švejk, tedy zástupce národa, kterému ale ve skutečnosti tak úplně nerozumíme. No a poslední zcela zásadní zpracování faustovské látky, pokud teda pominu mistra Markétku, pochází z roku 1947, kdy vydal Thomas Mann román Doktor Faustus. A i když jste román nečetli, tak jeho název, jméno autora a doba vzniku vám nejspíš prozradí, že Mannův Faust se odklání od goethovské tradice a vrací Faustovi roli alegorie smlouvy s ďáblem. V tomto případě nacistickým Německem. A zároveň to ale není napsané prvoplánově. Není to, dejme tomu, o nějakém zrádci, který by donášel gestapu výměnou za nějaké výhody. To by bylo až příliš jednoduché, že jo? Je to Thomas Mann. No a je to příběh o geniálním hudebním skladateli, který se nemenuje Faust, ale budu mu tak říkat. A ďábel tady nemá jako konkrétní podobu. Ale prochází skrze celé dílo a neustále se proměňuje. Přičemž smlouvu s ďáblem zde symbolizuje spíš to, že protagonista se úmyslně nakazí syfilidou, aby tím zvýšil svou uměleckou inspiraci. Jedno z Faustových setkání s Mefistotelem mimochodem bezostyšně vykradl Albus Brumbal, protože ďábel skladateli říká, to, že mě vidíš proto, že jsi šílený, neznamená, že ve skutečnosti neexistuju. No a samotné peklo pak v Mannově Faustovi není reprezentované tím, že by protagonistu odnesl čert, že jo. To by bylo v daných kulisách první poloviny 20. století nevhodné. Ale spíš tím, že skladatele nakonec syfilis kompletně fyzicky i psychicky rozloží. Ale nezabije.
Takže on stráví 10 dlouhých let v podstatě na hranici mezi životem a smrtí, neschopný vnímat svět kolem sebe, natož pak tvořit hudbu. To jenom na připomenutí toho, co psal už Marlowe, že peklo není místo, ale stav mysli. A tohle dílo je tedy nepochybně do velké míry alegorii rozkladu Německa v první polovině 20. století. Prostřednictvím smlouvy s ďáblem, Hitlerem, ale ten text má mnohem víc roven. No, zabývá se taky obecně kulturou, především samozřejmě hudbou. Odkazuje celkem hutně na Nietzscheho, na Kafku, Mozarta, Berlioce. Co je ale důležité, tak Mann vrátil Faustovi některé původní vlastnosti, o kterého předtím připravil Goethe. Jo? Tedy Mannův Faust, nebo Faustus, se zabývá otázkami, jako je pýcha, ztráta lidskosti a především vrací do hry otázku, jakou cenu by měl být člověk ochotný zaplatit výměnou za dokonalost nebo výměnou za vědomosti. Zatímco v renesančních variacích Fausta je ta otázka vyřešená neproblematicky. Tedy starší Faust je za svou touhu po poznání potrestaný. Goethe zase říká, že žádné limity poznání neexistují. U Manna už je to ale celé problematizované. Není to už tak snadné. Není snadné rozhodnout se, jestli představuje lépe prožitý život šílenství, provázené genialitou, nebo jestli je lepší nějaký nezáživný průměr. Ovšem, pokud už to stavíme na tom srovnání s nacistickým Německem, tak možná bychom se radši vrátili k průměru. No, a konec konců, taky bychom se tady tudy mohli vrátit k epizodě o nemoci jako metafoře, že? Kterou jsem natočil nedávno. Tedy syfilida jako nějaká cesta k šílenství. A šílenství jako cesta, jako únik z tohohle nudného světa. No. A osobně se mi taky moc líbí ta Mannova teze o tom, že politika a umění jsou absolutně provázané. Což vyjádřil právě tu paralelu mezi úpadkem Německa a úpadkem geniálního hudebního skladatele. On k tomu mimo literaturu v jedné přednášce Mann řekl, že když byl mladý, tak se myslel, že umění a politika jsou dva naprosto oddělené světy, ale že když dospěl, tak pochopil, že jedno bez druhého nemůže existovat. Což by opět bylo velice zajímavé téma na samostatnou epizodu. No, každopádně doufám, že jsme si dneska ukázali, jak rozmanitý osud faustovský mýtus měl. No, začalo to u německého podvodníčka, pokračovalo přes dvě monumentální tragédie, Marlowovu a Goethovu, které však obě pochopily Fausta úplně jinak. No a nakonec celý ten kruh uzavřel Thomas Mann, který myslím právě tím rozšířením faustovské látky na politiku a umění završil celý ten proces mytologizace daného tématu. A těžko myslím najdete v evropské kultuře mýtus tak moderní a zároveň tak rozšířený, jako je právě doktor Faustus a jeho smlouva s ďáblem. A pokud o nějakém jiném moderním mýtu víte, tak dejte vědět a já mu třeba věnuju některou z budoucích epizod. Samozřejmě bych mohl udělat i díl přímo o Goethovi Faustovi, ale nevím, jestli bych měl na tak obtížný úkol v nejbližších týdnech čas. Možná až někdy v lednu a únoru, až bude zkouškové období a já budu mít trošku víc času na práce mimo školu. A to je pro dnešek myslím všechno. Víte, co máte dělat. Jestli se vám video líbilo nebo jste si něco naučili, dejte mu like, sdílejte, komentujte, doporučujte přátelům a známým, posílejte nám peníze na Patreon a my vám na oplátku slíbíme, že ty vaše peníze propijeme. Sledujte nás na Facebooku, Instagramu, pokud jste na Patreonu, nezapomeňte se taky přihlásit na Discord. A pomalu a jistě se taky blíží nový merch, který bude mnohem rozmanitější než ten starý. A úterý a čtvrtky od 6:30 streamuju na Twitchi, v tuhle chvíli Zaklínače, ale už se pomalu blížím k závěru, takže potom myslím rozjedu Bioshock, abychom si u něj mohli povídat o různých podobách anarchismu, náboženského fanatismu a dalších veselých tématech, často vzájemně provázaných. A to bude pro dnešek všechno. Čus. Čus.